Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Choco Voco. Dobrý večer, dámy. Pane režisére, dobrý? Dobrý. Ještě bude lépe teda. Ještě bude lépe. Musím podotknout. Jo? Co chystáte? Nic. No, ale stačí vám, když vás uvedu jako Choco Voco, nebo chcete i vaše jména, Zuzana vůbec. Fuchsová a Adéla Elbel. To nemusíte vůbec zmiňovat. To bych ani, no. Pardon, Adélka je která? Já jsem Adéla. Vy jste Adélka. A vy jste Zuzanka. Já jsem Ada. Zuzana, ona je Adelka. Choco Voco, jak bych to měl charakterizovat, hiphoperky, nebo jak se tam, to nemáte nevím, rádi? To bys, rádi. Ne, my bychom klidně, ale hiphopeři to nemají rádi. Hiphopeři to nemají rádi, ale dalo by se říct, že vlastně jste raperky teda takový. No, já jsem právě jako předjímal tu otázku včera ve sprše, takže... Jste předjímala tu otázku včera ve sprše? Přemýšlela jsem o tom, na co se zeptáte a charakterizovala bych to jako hudební styl srajda, aby jsme se vyhnuli nějakým komplikacím. Mluvená srajda. Mluvená srajda jako taková slušná definice. No, a... To vás napadlo ve sprše obě? Já jenom dodávám. Já ne, současně. Umím předjímat myšlenky. Že vy si předjímáte navzájem. Tak. Můžeme. Já jsem předjímala vaši. Vy jste spontánní a já předjímám. Vy předjímáte. Dobře, a co bylo ta první, kdy vás to napadlo takhle spolu, jak si přidávat nějaký text dohromady s muzikou? No, tak to řekni tu odpověď. To je moje nejoblíbenější otázka, takže já bych ráda na tuto otázku odpověděla. My jsme se takhle jednou nudili na chatě mnoho let zpátky a ostatní se dívali na hokej. Kluci, ono bylo nějaké hokejové mistrovství. Jiní hráli na samotě. Mluvte obě najednou, to bylo to na samotě. Ono se to dá dohledat, když tak v každém druhém rozhovoru. Ano. Bylo to na samotě a bylo to vlastně na takové úplné samotě, kde nebyly žádné obchody v blízkosti. A všichni ještě vařili smaženici. Pervity. Všichni ostatní smažili pervity. To je ta verze. By bylo nepříjemný potom. Ano, všichni ostatní... Pardon, všichni ostatní a to byly dámy vařili. I pánové, nebo jenom pánové? Tak, to byla smíšená. Smíšená společnost. Tak. A vy jste se teda tak nudili, že jste si řekli, pojďme si zarepovat trošku, nebo zkusíme to. Ne, spíš jsme si tak popili víno a u toho jsme si povídali a najednou z toho byly rýmy, tak jsme si to zapisovali, protože byly tak dobrý. Tak jsme si nezapisovali. Já jsem si to psala. Ona si to psala. A byly ona měla tehdy dredy, nebo co jsi to měla? To jsem měla také umělé chemlony, hezké, fialové. A mě nějaký herec z té party nalepil žvíkačku na obličeji, takže to bylo takové neformální setkání. Tam byl herec nějaký? No, tam bylo hodně herců. Hodně herců? Byla taková dobrá společnost vybraná. My jsme se předtím nesnášeli a pak jsme se začali mít rády a to je konec té historky výborné. Super večera. Ale kde byl ten první impuls, jak si, kde to mohla vidět veřejnost? Na tom internetu teda? My jsme vlastně tehdy, já jsem tehdy neměla internet, jsi taky neměla internet. My jsme vlastně měli internet. To tam asi nemohlo být, jsi to ani jedna neměla. My jsme neměli internet. Mohlo. Já jsem měla internet. Mohlo, že by to tam dal někdo, ten herec, co vám dal tu žvejkačku, že by to tam... Herci taky nemývali v té době moc internet. Pardon, to nějak hodně dlouho dáme teda. No, to vypadá na 650, jak to popisuje. Jana Horáková to dala na internet. To jsem myslel, že jste mladší takhle vizuálně, ne. Ale... No, to zdání klame. Ale na internet to dal před těmi lety nějaký kluk, kterýmu IT kluk. Jsme za to pak poděkovali. On vystudoval právě IT technologie, takže ten to tam dal. A tehdy vlastně i v těch regionech ti herci neměli internet, protože v regionech je chudo. Takhle, můžeme si slušně říct, kdo měl v té době internet, to bude asi rychlejší. No tak v té době v Praze asi někdo. Vysoké školy, ale ne moc dobrý. A vláda. A jsem tam... A armáda asi, ne? Doma málo kdo. No, těžko. Armáda nebyla v té době, takže ta ho nemá. Máte internet. To je hodně dlouho. Tak je to dlouho, ale... Pardon, od kdy máte vy internet? Já mám tak, no, to je otázka, tak 6 let? Ne, taky mám 5 let a mám půl roku vysavač. Jste takový hrdopíšek trošku. A už jste zkusila? Je to dobrý. A co, dobrý? Má to jako
nedostatečný tah na ty chlupy, jako těch zvířátek, ale je to výsavač přece jenom, jako je to, oficiální. Není to nějaká... Podívala jste se už někdy dovnitř? Jsou tam nějaké prstinky, takový mizera. Ono je to staré, takže jsou tam různé prstinky. On je starý, tak no. To je dobrý, tak s hadrovým tím. A buch to jsem ještě neupekla, a ty ano? Mnoho buchet jsem upekla. No ale zase nemáte vysavač, vypadá to. Já mám vysavač, dávno. Ještě dřív než internet. No a řekněte mě, když vy třeba se rozhodnete, že uděláte další písničku, tak na to jdete společně, nebo přijde jedna, přinese nápad druhý? Pardon, proč tady není ta deska? Jo, je tady. Je tam. A je tam i věnování. Je tam i věnování, tak to děkuju moc. Jsme si řekli, že to rozbalíme, abyste to neprodal. No, to a tak pomalu. Ale vy jste obě z Brna, že jo? Jo, jo. No a v Brně vystupujete někdy? Někdy. Taky vystupujeme v Brně. No ne, já myslím, jestli tam máte nějaký klub, kam si můžu říct, když chceš jako, čokovoko, jako tak běž. Každý pátek, ne, ale no. Soboty čokovoko. Už moc ne. To, no a to... jak prosím vás na to reaguje třeba vaše okolí, na ten váš úspěch? Babičky třeba? Tak babičky. Tak babičky a babička... Zemřela. Babička teda zemřela, ale... jako v rámci reakce na ten úspěch, to snad... Ne, ale to je takový přirozený proces, takže není na tom nic špatného, prostě se umírá, každý to ví. Ano, to víme všichni. Dobře, to jsem ráda, že i vím. Takže prostě babička ještě než zemřela, tak říkala, ona to nějak zjistila, já jsem jí to neříkala, zjistila to z nějakých zdrojů od sousedky a říkala, ty jsi mešuge jako David Rád a... Ty jsi mešuge jako David Rád? Nic jiného neříkala. Ne, ona říkala, ty jsi zlá a mešuge jako David Rád. Takhle to bylo. Takhle. A vaše babička? Moje babička stále říká, že... Nebo ona mi to moc neříká, ale není šťastná. Není šťastná? Není z toho moc šťastná, no. Jako z toho projevu? Z toho projektu. Z toho projektu. A rodiče? Vlastně můj táta, on to používá jako uplatky na magistrátu a on to jako překopíroval. Jako CDčky? No ale okopírované. Já jsem to vlastně... To máte vy a úředníci. Mm-hmm. Čili to mám já a úředníci. V podstatě jakoby originál nemá skoro nikdo, kromě vás. Vlastně vy, úředníci ale... nemají originál. Čili primátor, já a ostatní máme... Kdyby byl nějaký úředník Honza, tak okopírovat, můžete dávat. Třeba 300krát a dali jsme to instalatérovi, tomu se to líbilo a různým úředníkům mám. Čili váš tatínek to má vyloženě účelově, tak je asi spokojený, ne? Že má co dávat, jinak bych chudák musel něco schánět. No právě. A on říkal, že instalatérovi se to líbilo. Líbilo. A vaši rodiče jak na to koukají? Jo, tak mámě se to asi prý líbí. Jste řekla tak jako poměrně pohřebně. Tak, asi prý. Já jsem se jí na to moc neptala. A proč? Ona sama, proč? Čau, mami, jak se to líbilo? Nevím, neptala jsem se jí, zeptám se jí zítra. Děkuju. Můžete mi to zavolat potom, co maminka řekla. Když mi dáte číslo, napíšu SMS. Dobře. Ne, ale tak někdy to okolí reaguje i pobouřeně, že to není dobrý pro rodinu a takový, pro jméno a podobně. Tak to... No, tak jméno. Ano, pro jméno to nebude dobré. Nejlepší. No ale tak zase, když jste čokovoko, jak nikdo vlastně nezjistí. Nikdo jste neví. Do té doby, než jste to řekl, tak to bylo ale... dobré. Jsem to jako skrývali poměrně, docela úspěšně. Dlouho, no. Už asi rok je to teda profláklý. Takže... No tak pořád to takhle nepůjde skrývat, to víte, ne? Ale pak přejmenujeme potom. Zas už půjde to pak skrývat. Půjde to skrývat, se přejmenujeme. Dobře, no každopádně byl by ohromný hřích, kdybychom se teď to připravili. To by byl velký hřích. O vaši písničku, takže Čokovoko! Moment. Já to asi... Dívej, já to nechám tak. Ne, to je blbý. Nechám, moment. Už to vím. Můj kluk je už 8 let, jak jemně obrvený vlčí mák.
Doufal jsem, že je ženatý nebo aspoň rakušák. Už necítím to chvění a strach, když cvičí pilates v nedbalkách. Kdyby byl polymorfně perverzní a jsem tam mě zmlátil baseballkou, pomazala bych se celá majolkou a zrušila profil na lipku. Ale za to vím, že by mi daroval ledvinu, nemůžu mu dávat za vinu, že lesy se nevrací. A že svýho mazla nářadí znám už jen matně, toužím muchlovat někoho z činasky v jeho šatně. Co takhle zbali tam toho DJe, ve vypuštěným rybníce se stejně už nic neděje. Čím guláš zahýbám snad cvičkové? Zobou snad pouze myšky orlové? Ne, už se mi nezhrnují palce, kéž by mě rozřezal na chuchvalce. To je jenom metafora. Celá upocená leštím okna a tu pošťák zvoní už po dvakrát dveřka. Paninko, invalidní ducho tady máte. Kdyby mě vzal do svých pracek, vřeštěla bych jako racek. Ale vždyť já mám vlastně kluka. Ať mě nakryje indiánu plné tipí, jejich šaman ví, jak škodlivé jsou slipy. Ne, já rozjedu se všema, ušiju si golema. Z vyčiněné kůže ušiju si muže, do něj vložím šem, CDčko do pešáků. Do tlamy lups, ať nedrobí po baráku. Kostru obalím štučky skalné vaty, pohled hluboký jak kasematy. A vezmu ho na první rande. Snad se mu budu líbit. Myslím, že jo. Běchám od té, co všem úsměv dává, tři děvče stálí. Já, tři děvče stálí. To je refrén. Já, tři děvče stálí. Když jim guláš, zahýbám snad svíčkové. Zobou snad pouze myšky orlové. Osahava DJ a nechat se ošustit Al-Kaidou. Tvoje touhy si tě najdou. Osahava DJ a nechat se ošustit Al-Kaidou. Tvoje touhy si tě najdou. Opustit. Čokovoko! Namáčkneme. Můžeme na klín. Jsem připraven. Já, když teď jsem se osměnil. Přátelé, vydržte to ještě jednoho hosta.